Ahoj Spartani, je to další díl Siesty, já proti Hanimu a naším úkolem je tady tou stranou kladívka zatluc tři hřebíky do téhle klády. Tak jdeme na to. Ty je dobrý. No tak to prohrou, to už vidím už tady zase. Plus vesnice, tak. Tohle ale je těžké. To se počítá. On nejde už, ale to je na křivoce. Ne, to si nech tohle. Tohle je to dobrý, tohle možná je vyhraju. Jak to mám udělat teďka, jako, ale... A to není na rychlost, že tady se vymahuje ještě. Jsem přišel na to Spartě, hlavně fotbal, ne tady zatulka z hřebíky. A tak zatulkej ty druhý dva a tady ten si nech na konec. Nebudem to natáčet třeba na desetkrát, než když se to podaří. Který mám, hlavně už mám tak desátýhle. Ty to počítáš, abych věděl? Teď si to zlomil hned na druhej. No ale já radši nic říkat nebudu, protože já budu dost podobný. Já jsem bacha na ruce. Já vidím. Jdu na techniku. Vemu to tímhle ne normálně. Tohle soutěž to vypadá nejde, jako to je. Ty jdeš dobře. Ale ani se nehne. Tenhle byl zatlučeš, hezky. Stačí? Jo, ten je dobrý. Pokus asi už tak 23, ne? Dva údery máš vždycky dobrý. Ty na konci se na to přišel. Jak jsi? Tam ten už nejde, jo? No jak nejde? Musí ho zatlouc. Super počasí při tomhle. To je vedle. Tak ty už nevyndáte, bože, ty jsou tam cibitý, jak... To je těžký, jako to zase budu vypadat. Je to těžký. No tak počkám si na tebe, ale... A on mi zničil kladívko, ale trošku je nakřivo. Měl jsi první. Zatuč ho mi ho trošku víc. Ne, stačí. Vidíš, že je nakřivo to kladívko, jenom aby jsme jako to věděli, že před soutěží. Trošku. Můžeme už zatloukat, jo, nemusíme čekat na nic. To jsou... Vypadá to, to se nepočítá takhle. Tak jestli nad ním nevyhrávám, tyhle. On je Pražáček z města, že takhle, tak to je. Hoši, to kdybych věděl, vole. Hele, tohle nechám, zkusím jiný. A to jsem si myslel, že budu špatný. Kdybych věděl, že tady... Budu dneska dělat dřevorubce, ale jsem si nechal ten plnovou, co jsem měl. Dneska jsem se hovil. Druhý dobrý, ale tenhle už nemůžu zatlouct. Zase já jsem měl stejný podobný. Hele, ty chytíš rytmus? No ale jsi tak asi už tak 40. Tenhle nemůžu zatlouct, ten je... Je to těžší trošku. Ten je docela křivej. Chceš má jiný? Ten se ani nehne už. Já jsem to. A proč to dělá? Já jsem taky měl takhle. Teď jsem se dal na druhou stranu. Ale... Já jsem ho měl taky takhle, ty on tady podvádí tady s tím, ale. To až si to dělá, to je slovo. Tak to asi dopadne tak, jak má, no. Pražák, vole, to bude mít na 200. Hoďte balon dopředu, až běží, to stačí tady to. Víte, že já do toho jako docela mydlím a on nejde ani o centimetr třeba. Ten se ani nehne. Když člověk má svaly, tak to neznamená všechno, teď jsme to zjistili. Ale dívej, do toho mydlím, on se ani nehne. Tam je nad stovkou, ne? Kdo to bude počítat potom? Měli jste dát nějaký vědomostní soutěže, vůle, ne tady to. Bousá kamarádi, co jsem to zajeli to. Fantastický, Hany, fantastický. Hele, spočítaný to není, ale myslím si, že jsi vyhrál. Děkuju moc.